Čau všichni, tady je Vajsoused a vítejte u dalšího dílu ze hry Dark Souls 2. Já jsem chvilku tady procházel zase, otevřel jsem tady tuhle faro s Lockstonem, kde byla nějaká soul, nepřítel, takže takový celkem nic moc. Ale musíme teďka najít další cestu, další průchod, kudy odsud se dostaneme vůbec. Píšu nám tady use faro s Lockstone. Nechcu. Yes, tady je. Paráda. Že zasedneme, nebo cestujeme, máme 12 000 soulů, ale to nevadí. My půjdeme tady tou možnou bránou. Je by boss fight. To by bylo dobrý hned u bonfireu. No, jako můžeme je zabít takhle, že jo. Jo, to nepadá ten šíp, jo. Fuck. Ty krávo. On je zabil? Aha, já jsem byl toxic. Jo, takhle. Takže je tady boss fight. Red Authority. Krizi autorita, jo? Mhm, pěkně, nevadí, takže dnešní díl věnujeme tady tomuto boss fightu. Co já si na ně vezmu za zbraň? Vezmu si tu velkou palici nebo půjdu tady s tou malou? I don't know. Já chci nejdřív svoje souly. Tak, to bychom měli, jej. Ty nevypadáš zrovna dvakrát jako krysa. Fuck. To je děvka útočná. Co s ním mám dělat? Já se mu zkusím dostat pod nohy. Jo, tak nějak. Blbý, co? Promiň, kámo, promiň. Co dělá? Než neminul. Jo, k tomuhle se asi vyhnout nedá, koukám. Proč mám live gymy? Který mě nepřidají absolutně nic. Mrtvej, do píči mrtvej! Zasranej live gym, už bych měl plný životy a už bych to dal v pohodě. Fuck. A ten lock je tady taky úplně na hovno. Takže díky tomu nemůžete trhovat nohy, ale furt útočíte na břicho. Takže jinak, hlavně v klidu, nebo se tady s tím budu prcat celý díl jak idiot. Takže vezmu zpátky souly. Jo, nevezmu, dobře, my jsme byli až tak daleko. Raz, dva, tři. Přehoď. A tak. Teď shield. Ty vole, mám málo shieldu. No tohle úplně na hovno, protože neho nemůžu trfovat do těch noh. No, pěkný vole. Vždyť jsem se štítoval. Do píči. Hajzl, ty vole. Jo, tohle vyšlo přesně podle mýho plánu. Fuck. Mrtvej do prdele, mrtvej. Ne, nechci zemřít. Napíš se, kámo, dělej. Dobrý.
Uf, nechápu, jak jsem tohle vykryl, když jsem ho nešítoval. Fuck, málo. Staminy, málo staminy, málo staminy. Yes, to jsem přesně věděl. To jsem taky věděl, do píči, já mám málo staminy. Proč, když jsem měl štít do prdele? To není těžký boss, sakra. Akorát má dlouhý nohy a nemůžu ho trefovat. Jinak je to v pohodě. No tak jo. A teď jsem měl štít normálně. Určitě jsem ho měl, pak se podívám, určitě jsem ho měl do prde. Come at me, bro. Nic, vezmu si ten prsten, který mě co? Který mě dává životy. Když si spojit nepotřebuji v tomhle boss fightu opravdu. Tohle. Let's do this. Postup známe. Já jsem taky kokot. Jo, skvělý, toxic. Když mě nezabije velký hajzel, tak mě zabijou malý, vole. Tak teď už je to v ryti, protože oni jsou naživu. A já tady zemřu na toxic, takže chcípni. No, skvělý, vole. Zasraný malý čupky! Nebudu se vstekat, ježíš, teď to zvládnu, teď to zvládnu. Ah, bože. Musím zabít ty tři hajzly nejdřív, než půjdu na tom toho, protože ti mají... Ten toxic damage úplně skutečnej. Dělej, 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 stávej. Přišel jsem o 16 000 soulů, to je sexy. Střelo. To vyšlo. Tady tenhle útok tou hlavou je pěkně na hovno. Tak, take it easy. Ty vole! Jak to? Vždyť jsem se kryl tím štítem do píči! Teď taky! Můžeš dělat něco jinýho, ty zmrde. Ne, to prostě nevykryju štítem tady tenhle úder. To jsem nevěděl, to mě nemůžete říct do píči. Ah, bože. Tohle tak nesnážím, když mi to nejde. Ale ne, já tady takový hry hrát prostě nemůžu. Nemůžu. Takže změna. Jiný postup. Přál bych se na něj nejradši tu obří palici, ale... Já to zkusím. Pro jednou. Kde je? Do prdele, že jsem mu neprodal. Do prdele, já jsem mu prodal tomu gavlanovi. Děláte si ze mě prdel? Já jsem taková píča! To snad není možný, ty vole. To si děláte prdel. Vždyť je tady, já jsem kokot. Já jsem kokot, to není možný. No, úplně slepej, jsem úplně slepej. No, jenže problém je teď, co tady s těma malýma čoklama. Juchu, toxic. Aspoň se podívám, kolik to udělá damage tady tomu hajzlovi velkýmu, když to vezmu do obou ruk. 499. A to zase není taková výhra.
A s tímhle to nebude, protože tím vždycky sundají tady tihle tři zmrdí nebo čtyři. Sláva, kdo má rád boss fighty, tak dneska si ho užije až, protože celý díl se tady budeme prcat tady s tím hajzlem, a možná i druhý díl, a možná i třetí, možná i čtvrtý. Stejně jako předchozí boss fight s tím hajzlem, který byl v té věži, který jsem si pak musel pomoct s nějakým počítačovým hráčem. Teda počítačovým hráčem, kurva, online hráčem. Je to zasraný luk. Víte, tak simple, akorát se musím vyhýbat těm jeho debilním nohám. Přejen dokážu vykryt štítem. Jsem úplná lemra. Super, toxic znovu. Proč je to nezabilo? Proč to musím všechno dělat? No, skvělý. Takže už jsem toxic. Což znamená, že už jsem mrtvý, jinými slovy. Do prdele! Ty zasraní čtyři malý děvky mi dělají největší problém, než lidem velký zmrt. Kurva. Ideální hra, jak si posrat den. Kterou si posrat den. Takže, pokud si chcete posrat krásný sluneční den, zahrajte si Dark Souls nějakého zasranýho bose. A uvidíte, jak bude mít najednou ten den mnohem, mnohem hezčí a příjemnější. Protože nemůže zabít tady nějaký zasraný zmrdy, vole! Chcípněte být děvky konečně, vole. Hlavně ne toxic zase. Proč mu to nedá žádnou damage? Proč mě to úplně... A teď, proč jsem to teď vykryl? Proč jsem tu nohu teď vykryl a předtím jsem mi čtyřikrát nedokázal vykryt? To nechápu, vole, to prostě nechápu. Piči, neserně tady s tímhle furt, vole. Kam furt uskakuješ, hajzle, byl se mnou tváří v trávě. To piči ani mluvit neumím, vole. Napise. Nechcípni u toho. Už mě fakt začínáš srát. Jo, super. To prostě nejde vykryt, tady tuhle nohu. Jo, jeden úder, sexy! Žádný úder, super! Ty jsi fakt bomba, bomba, borče, bomba! Prosím tě, už ho aspoň jednou tref? Děkuju, ty vole. Nějaká tady krysí autorita, vole, co to do prdele je. Mě se reagon se vždycky přesune, ty vole. A zemři, děvko, zemři! Jo! Ty vole, tohle bylo na hovno. Ani nevím, co jsem to sebral. I don't care. Foros Lockstone, jo, děkuju, to bylo sakra užitečný. Kam odsaď? Jo, tak tady už nic není, jo. No nic, tak asi já přeběhnu zpátky do té lokace, ty vole, nebo já nevím. No, takže nejdůležitější bylo vždycky naběhnout prostě, vždycky tomu naběhnout prostě pod nohy a mlátit ho do noh. Nevím, proč jsem to tak nedělal od začátku, když to bylo jasný, že když jsem pod ním, tak na mě nezautočí, nebo nemá jak zautočit, skvěle, vždycky jsem se snažil štítovat úplně zbytečně, akorát jsem se zase nasral. A jestli mi ty děvko nevylepšíš level za ty souly, co mám, tak se nasedu, ještě víc. 14 000 soulů, to ti musí stačit, když grde, ne? Držu, bo, už jsem slyšel 100krát, vole. No proto. Tak
Ještě najít nějakou zbraň na dexterity, co? Komu se to nelíbí, ať si prdel políbí. My zmizíme. Mizíme. Tohle bylo fakt tak na hovno, ty vole. No a odsaď postupujeme dál, postupujeme do ty další lokace. Jo, ale to není tudy, ano. Kudy ta cesta ven, tady. Skvělé. Tady jeden koboťák. Kde jsou ty schody? Ježíš, proč to celý obcházím? Jo, já musím, že jo? Ne, nemusím. Tam ještě nějaká možná brána, ale já nevím, jak se do ní dostat. Jo, to byla ta foggy, která byla vidět přes ten bonfire. Aha. Tak já to zkusím, no. Jo, to jsem odevřel tamto dole, že jo. Ale mně se tam nechce proto chodit. Tak musel celý popcházet za seru na to. Nějaký jeden předmět mě nevytrhne. Jestli bude dobrý, tak mě to napište, já se pro něj již tak vrátím. A nebo když jsem tady. Gearmax. Něco. Ty děvko, ty mi pěkně sereš celou hru. No pojď sem. Můžeš hloknout. No, tady jsem demente. Co uděláš? Netrefíš se a zemřeš. Ty pičo. Haha, jak jsem to přežil. Já už mám 8 flašek, jo, to je slušný. Tak, teď zabijem tady toho. Do prdele, to mě to neodevřelo. Tak to si naserte. Aha, do piči. Fakt, jako, really? Pojď sem, kriple. Vedle. Co to by spadlo? Nějaký shit, tady je tmák v prdeli, já nevidím absolutně totálně nic. A, pozor. Jo, nějaká spír, jo, tak se podíváme, aspoň. Jestli to se to stálo, to ten lockstone. Takovej shit. Zpátky na bonfire, nechci to jít celý znova. My chceme do další lokace, tak nezdržujeme a jdem. Ne, tam ne. Ty vole, jsem slepej. Jo, opět skvěle, opět jsem ho netrefil. Když jsem ho měl jasně trefit. Nevadí, však v pohodě. Tady ty židácký lockstony. Ne, určitě se dá nějak pohnout tady těma děvkama, které stojí tady na těch krajích a určitě se udělají, ale já...
Na to nechci plýtvat Lockstony, protože to bude určitě zase nějaký židovský předmět, který bude úplně k hovnu. Jako většina. Ty zemři na backstep. Piči, říkám, zemři na backstep. Tak ty zemři na backstep. A my frčíme dál, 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 dál. Do další lokace, pokud možno. Doufám, že tudy jsem nepřišel a obávám se, že tudy jsem přišel. Takže tohle není cesta do další lokace, do prdele. Cesta do další lokace vede kudy? Já nevím, já prostě nevím. Už jsem tam jednou byl a teď to nemůžu najít. Vždyť tady to nikdo není. Já nevím, já jsem zapomněl, kde to je. Tudy jsem 100% vlezl sem. Protože tady jsem lezl po těch... po těch schodech dolů. Nebo ne? Vlastně, že jo. Píč, já nevím kudy. Já nevím kudy. Protože jsem asi úplně slepej, tak prostě nevím, kam mám jít. No dělat si ze mě prdel. Já tady prostě budu bloudit. Nic, já to tady zabalím, nevím kudy dál jít, protože jsem kokot a zapněl jsem to tak.